me a chance and I'll show you. Odvyprávíte-li příběh, jež nikdo nezná? You've got big dreams. Zazáříte-li tam, kde dřív byla tma? I'm 7.5 months pregnant. Pak je vaše prvenství revolucí. We are gonna have to get this shit over with, cause I have to pee in like 10 minutes. Then let's go to work. Díky vám. Nás dělí už jen jeden příběh od příští průkopnice, nositelky změny. Od příští ženy, která bude první. Thank you for opening the door for so many new artists. Vydáte-li se tam, kam žena ještě nevkročila, úžasnete, kolik jich bude následovat.